A dneska jsme tady s Pavlem Kučerou. A Pavel Kučera je spolumajitel a spoluzakladatel firmy Team Test. Pořádají školení pro manažery a pro týmy. Zároveň je to spoluorganizátor kurzu Coadis a šéf kurzu Transition, který pomáhá chlapcům v přechodu v muže. Můžeš mi to, Pavle, ještě malinko popsat, aby se líp představil? Sebe teda popsat. No tyhle tři věci, co jsi zmínil, tak to jsou vlastně asi jako tři nejdůležitější nebo nejsilnější věci, které má teď žiju. Takže Team Test je firma, kterou jsme zakládali skoro před 10 rokama. A je to firma, která mě baví, naplňuje, živí mě. A Quo Vadis je projekt, ve kterém jsem 6 let. A je to prostě kurz s chlapama 30 na 10 dní a je to něco, co mám každoročně v kalendáři a nenechám si to odpárat, pokud se neudá nějaký velký změny. A to je něco, co mě baví hodně a vlastně věnuju tomu svůj volný čas. A Transition je teď novinka, kterou jsme přichystali a je to něco, co naplňuje nějakou díru tady, která tady v té naší republice je. Že nemáme žádný přechodový rituály v muže. A Transition je něco, co pomáhá klukům se zorientovat v tom věku 16 až 21 let, v tom, co to vlastně pro mě muž je, co to znamená vůbec být mužem. A součástí toho kurzu je i přechodový rituál od maminky k chlapům. Vlastně ten přechodový rituál v muže. No. Takže všechno, co vlastně děláš, se zaměřuje hodně na rozvoj vlastní osobnosti, říkám to dobře. Dobře, my si teďka tady pro web happyends.com budeme povídat o štěstí. Takže na tebe budu mít několik záludných otázek. A nejdřív, aby jsme si ujasnili pojmy, aby jsme věděli, o čem se vlastně bavíme, tak se tě zeptám na důležitou otázku. Co vlastně pro tebe to štěstí znamená? Co pro tebe představuje štěstí? No, jako napadne mě samozřejmě klasický jako mužka jenom zlatá. No. A to už tě asi řekl asi, myslím, že skoro každý. Ale štěstí je pro mě jako něco, co je vlastně hodně veliký. Já když jsem si teď jako přemýšlel nad tím, jestli jsem šťastný a co to štěstí znamená, tak štěstí mám hodně spojený s těma chvilkama, které jsou hodně jako výrazný a takový jako vznešený, znosný. Tak jako plný. No. A zároveň je to nějaký stav, který může být dlouhodobý. A já si uvědomuji, že vlastně šťastný jsem, že v tom štěstí jsem. A možná tím, že si ho uvědomím v momentě, kdy to jsou ty veliký momenty. Jo. No ale když se dívám na svůj život a na sebe, tak já jsem šťastný. Tak pro mě to je to, že žiju spokojený život a můžu dělat věci, které chci. A nepotřebuji řešit nějaký jako veliký životní krize a no, že to je vlastně tak jako setrvalý stav. Takže to je spíš taková dlouhodobá věc, to štěstí pro tebe, nebo právě ty momenty, nebo v oboje, nějak prolínání? Já asi nevím, jestli nějakou definici štěstí, tu ani žádnou nemám. Jsem si vědomý toho, že mě to často, když se řekne štěstí, tak mě to svádí k tomu něčemu velkému. Ale zároveň mi přijde, že to je jako běžný život. Jo, jakože, že to nemusí být ty ohromné veliké věci, jakože vyhraju olympiádu nebo se mi podaří nějaký obří projekt a pláču toho, ale jsou to i ty momenty, kdy vlastně sedím teď tady s tebou na terase a okolo mě zpívají ptáci, u nohou mi leží pes, který se vrátil teď z nějaký toulky a vím, že mám syna, který si někde hraje teď a ženu, která si někde užívá a jsem vlastně v pohodě, no. Jsem šťastný. Takže to jsou spíš pro tebe jako ty okolnosti, podle toho, jak to popisuješ? Jakože to, co máš mimo sebe, nebo to spíš, jak smýšlíš? Jako v čem to jako spočívá u tebe? Jako něco, určitě jsou v tom nějaké okolnosti, co se dějí okolo mě, ale zároveň je to ten můj vnitřní stav. Jo, že bych mohl teďkon být jako nervózní a žárlivý, kde mám ženu, co dělá, protože je někde a nemám ji pod kontrolou. A zároveň bych mohl se strachovat, kde jako syn, jestli nedělá lumpárny, a kde mám dceru. A já vím, že jsou, nebo domnívám se, že jsou vlastně v pohodě, že to tak jako funguje.
a nemám pocit, že bych něco nestíhal, takže to je vlastně hodně o mém stavu. Mm. Teď jsem jako v pohodě, je mi příjemně, jsem šťastný. No. A je to podle tebe něco, co jsi, jako máš vrozený takhle, nebo něco, na čem jsi pracoval, co jsi nějakým způsobem dokázal naučit? Vrozený, nevím. Asi to má nějakou souvislost s mojí povahou. A zároveň si uvědomuji chvíle, kdy to štěstí bylo těžké jako si ho nacházet. Že to možná byly víc ty momenty, kdy teď se něco povedlo. Protože já si pamatuju období, kdy jsme měli problémy jako s hypotékou, s penězma. Se často odvíjí od těch základních potřeb. Že v momentě, kdy nemusím řešit to, jestli mám na účtu peníze, které mi odejdou na hypotéku, a jestli nemusím zrovna teď někde jít honem pracovat a lovit, abych se jako uživil, abychom měli co jíst. Že to je vlastně nějaký ten dostatek, tak v tu chvíli to přestávají být pro mě ty silné momenty, jakože teď jsem šťastný, protože jsme, já nevím, vyhráli, něco se stalo, ale může to být i ten stav dlouhodobý, že jsem vlastně v pohodě, nemusím to řešit, nějak to běží, vlastně tak jako s takovým jako míru. Ty hodně pracuješ s tím seberozvojem. A je to něco, co, jakoby, v čem se třeba rozvíjíš? Jakože by si šel tím směrem, aby se cítil v pohodě, tak pracuješ na nějakých aspektech svého života, aby se mohl cítit šťastně? Jako, dá se to tak říct? A já vlastně na tom nepracuju jako cíleně, že bych... jednou za čas si někam dojdu na nějaký kurz nebo někam, abych se posunul, abych prostě nezůstal v tom svým, v té své bublině. A zároveň vlastně na sobě pracuju jako nevědomně, nebo ne nevědomně, ale když se bavím o nějaké spokojenosti, o nějakém osobním rozvoji s ostatníma lidma, když to třeba já s nima dělám, když jsem na těch kurzech, tak když lidem něco povídám, tak zároveň si srovnávám věci sám. Takže díky tomu, že to učím, že ty věci dělám, tak vlastně jsem v tom pořád jako zapojený, namočený a pořád si to nějak jako porovnávám, usazuju, posouvám, že kdybych to neškolil, tak bych si musel víc hlídat vědomě to, že teď bych někam si měl zajít a věnovat se sám sobě a zároveň se sobě věnuju skrze to, že se věnuju těm lidem ostatním. I si uvědomuji, že to může být jako veliká past, že vlastně na sebe prdím v tu chvíli. Ale přijde mi, že i díky těm kurzům Quo Vadis a Transition, nebo já ještě v rámci tým testu dělám takový vztahový kurzy jako pro otce, syny, otce, dcery, matky a syny, tak to jsou víkendy, kdy vlastně si to užívám nesmírně i já a ty věci si srovnávám a mám čas i na sebe. Takže nějaký to rozvíjení své osobnosti, myslíš, že to jako k tomu je dobrý? Že já si myslím, že to je jako důležitý. No, že to je, protože abych si já byl vědomý toho, že jsem vlastně spokojený a šťastný, tak si to jednou za čas potřebuji říct. Potřebuji si to i srovnat s těma příběhama ostatních lidí. Že si řeknu, ty brně, já se vlastně mám dobře. A tohle, kdyby si neříkal, tak můžu se trápit tím, že nemám tady zametanou terasu nebo nemám prostě nahozený barák. Ale to vlastně není vůbec důležitý. Nebo to, že mám rozházený boty v chodbě, že to děti neuklidili, tak se s tím můžu nervovat. A pak ale já tady ty děti mám a ty děti nějak fungují a nemusím řešit střídavou péči jako některý jiný, nebo nemusím oplakávat svý děti, protože vlastně mám. A je to, že jednou za čas si potřebuji uvědomit, co mám, abych si toho byl vědomý. A jsem moc rád, že si to uvědomuji v momentech, kdy není pozdě. Jo, že často si něco uvědomím, když o to přijdu. A já jsem rád, že se mi daří si to uvědomovat, to, že to mám. Jo, ještě dřív, než o to přijdu. Uh-huh. To jsou nějaké hodnoty, dalo bys tak nazvat, jako, že tvoje hodnoty? Určitě se to týká nějakých hodnot. No. Uh-huh. A já zároveň vím, že nejsem ten typ, který by ty své hodnoty si vlastně jako zvědomoval. Jo? Že když se mě zeptáš, jaký mám hodnoty, tak bych je lovil. Uh-huh. Byl by to pro mě
jako nemám je napsaný, nemám to jako nějaký desatero. Vím, že občas to po lidech chci, aby se zastavili a řekli si ty hodnoty. A zároveň to nedělám. Mm-hmm. Ale nějaký mám. Jakože kdybych si tu chvíli našel a sepsal je, tak těch hodnot je docela dost. No, a jsou to nějaký základní jako lidský hodnoty, který já mám jako základní. Taky ty normální, že? Co je normální. Ale no, mám nějaký svý svědomí, mám nějaký svý hodnoty, který nemám úplně explicitně jako popsaný a neočkrtávám si to. Mm-hmm. Já bych řekl, dneska jsem zhřešil z téhle hodnoty, nebo... Jasně. No, nevím, jestli jsem ti odpověděl. Tak to už si musí každý přebrat. Aha, aha. Co je pro tebe spokojenost? Dokážeš to jako, že nějak popsat? Hmm. Třeba i vzhledem tomu štěstí, jestli je pro tebe ta samá věc, nebo jestli je součástí toho štěstí? Já myslím, že zase je to nějaký ten vnitřní stav, jo, uh-huh. spokojenost. A já vím, že, nebo přijde mi, že každý z nás se často jako porovnává s někým, s nějakým standardem, s nějakýma lidma okolo mě. A já jsem spokojený s tím, s kým se stýkám, jak žiju a jak mám jako naplněný život. Tak jsem vlastně spokojený. Nemám tam něco, po čem bych extrémně toužil, že bych se potřeboval někam dostat, uh-huh. že by mi něco chybělo. A zároveň mi přijde, že nejsem jako úplně někde jako takový ten nespokojený. A je to zase spojený s tím, že mám nějaký životní standard, který se mi povedlo si, tomu říkáme, že si odtančím tanec přežití. Že vlastně, když vyrostu, nebo vyrostu dospěju a zakládám si tu rodinu, tak začnu tančit jako tanec přežití. Abych si, já nevím, abych měl pro někoho důležitý auto, pro někoho důležitý to bydlení, a to, že mám jako na jídlo, to, že mám potom rodinu a potřebuji to zabezpečit, jo. Abych věděl, že dokážu uživit ty lidi okolo sebe, pokud teda převezmu tu zodpovědnost za další lidi, nejenom za sebe. A když tohle to mám, a mám takovou tu jistotu, to sebevědomí, že to dokážu dál naplňovat, tak vlastně získám tu jistotu a můžu být jako spokojený. A mám mm-hmm. odtančený ten tanec přežití. A můžu se zabývat takzvaným posvátným tancem. Už řešit to, že a jako proč jsem tady a co můžu přinést dál tomu světu. Mm-hmm. A mně vlastně se daří jako tančit ten tanec přežití. To znamená, to v tým testu si vydělávám peníze, které mi ještě dávají smysl, že už je to spojený s tím posvátným tancem. Že to je něco, co mi přijde, že má přesah a nemám ten pocit, že dělám něco, že to musím dělat, že mě to nebaví, ale musím to dělat, abych se užil. Tak to tak nemám. A zároveň máme ten čas se věnovat nejenom své rodině, ale i něčemu dalšímu. Takže to jsou ty kurzy pro chlapy, to jsou ty, a to je to vlastně ten transition, kdy řešíme nějaký mladý kluky, který by mě mohli být úplně jako šumák. Ale dává mi to smysl to dělat a naplňuje mě to a věnuju tomu svůj volný čas a věnuju tomu i nějaký peníze, protože to děláme zadarmo. Jo. Mm-hmm. A tohle, když vlastně mám, tak jsem spokojený. Nebo já teď jsem spokojený. Mm-hmm. Že ty věci fungují přirozeně, nefungují na křeč a tak to jako běží. Tak je to takový flow a já jsem spokojený, já si můžu prostě a nejsem jako do věcí nucený. Mám to hodně spojený s nějakou svobodou, že si můžu říct, teď budu makat, protože chci. A samozřejmě i nějak jako makat musím, ale je období, kdy pracuju a pak je období, kdy si užívám a prostě buď to pracuju doma tady na terase, nebo nepracuju, nebo si dělám dřevo, nebo jo, dělám si věci, které chci, které mi dávají smysl a jsem jako spokojený. Jasně, máš, jakmile naplníš nějaké ty svoje potřeby, které máš, tak potom aha. už se jako základní potřeby, tak už se můžeš věnovat něčemu jinému, co jo, zase, jo. Už to naplňování základní potřeby už ti nepřináší jaký uspokojení a hledáš to uspokojení zase v něčem jiným. No ono mi to vlastně i to uspokojení přináší, že to mi to dodává sebevědomí. Hmm. Já se dokážu uživit svoji rodinu, máme se hezky, máme se tak, jak se potřebujeme mít. Hmm. Možná kdybych vedle sebe, kdybych bydlel v nějaký miliardářský čtvrti,
tak mi můžou do hlavy běhat takový to, jestli bych se nemohl mít ještě líp, jestli bych nemohl mít ten lepší bazén, nebo vůbec nějaký bazén, nebo jestli bych nemohl mít takový ty tajle lepší auto. A to jsou takový ty věci, které nás často stáhnou k tomu povrchnímu v vozovkách. Jo. A že mi přijde, a to je jako u souseda je tráva zelenější, že takže má, on má lepší auto, on má o kousek hezčí manželku, on má o kousek hodnější děti, nebo má víc peněz, že to jsou věci, které, to jsou taky ty pasti, které tě skočí do toho, vtáhnou do nějakého toho kola, ve kterém ty jako makáš, abych se měl stejně dobře jako oni. A neuvědomíš si, že on se možná dobře nemá, nebo že vlastně nemá kdy si to užít. Jo. Tak OK, tak já tady sedím a možná nemám terasu, která je prostě ze zámkový dlažby, ale mám to starých cihel, ale mám tu terasu. A jsem na ní a vlastně dám si to kafíčko a koukám tady okolo mě a jsem úplně spokojený. No, jak by se teda, nebo jaký je tvůj recept na to vyhnout se jakoby těm pastím? Já jsem si, že to je hodně spojený s tím, s kým se stýkáš a s kým žiješ. No. Tak moje žena vlastně mně přijde, že je taky spokojená. Někdy, když jako máme všechno, co chceme, a někdy si uvědomuji, že se občas setká s někým, kdo je na tom o kousek líp a někdy tam naběhne to. Mohli bychom mít ještě tohle aspoň dodělaný. Ale to zase po chvíli přejde. Jo. Já si uvědomuji, že to taky někdy mám, protože kdyby jsme tohle neměli, tak žijeme jako ve špíně. Takže chci nějak působit i na ostatní lidi, to tam někde je. Ale zároveň se to nesmí přehánět. A no, teď se trošku zacyklil, ale mám to spojený s tím, jaký já mám vlastně nastavený ten standard toho žití. Jo. No, jako já jsem vlastně na vesnici žiju a mám lidi okolo sebe, kteří jsou v pohodě s tím, jaký jsem. A mám ještě lidi, jako, kteří mě inspirují. Nemám nikoho, kdo by mě jako tahal do nějakého jako pojď honem, to ještě nemám, že by mě třeba urážel, víš, nebo že by mi snižoval to sebevědomí. A no, jakože se mi tyhle věci nedějou. Vlastně nestýkám se s takovýma lidma, který by mě znejisťovali. No, tam je nějaká jako vnitřní jistota, že jakože si žiju dobře. Takže to je vlastně pro tebe důležitý jednak dosáhnout standard, který prostě vnímáš, že potřebuješ nebo že chceš. A zároveň jakoby protřídit si ty lidi kolem sebe tak, aby jsi byl spokojený. Tyhle dvě věci. No, se jako hodně, my se teď hodně bavíme o tom majetku, o tom, ale to je s tím spojený, si myslím, jo. Že v momentě, kdy mám tyhle věci takový, jaký chci, tak můžu se jako odfrknout. Tak on to říkal už Maslow, že jo, psychologie, no, základní lidské potřeby, na tom se dá stavit něco dalšího, ano. Něco dalšího, až úplně na špičku nějaký to, takový to, taková ta seberealizace a to je vlastně to, co my teďka jako řešíme, člověk má v podstatě všechno a chce být šťastný, že jo. No. Když už vlastně už přežije, nemá hlad, nemá žízeň. No a mně přijde, že spousta lidí se jako zacyklí v tom, že potřebují mít ještě něco víc, ještě lepší telefon, ještě lepší počítač, ještě lepší foťák, ještě větší bazén, ještě lepší auto. Ale to, nevím, to není ono, že jo. Jsou lidi, kteří ty věci nemají a jsou šťastní. A to štěstí je spojené i s nějakým tím partnerem. Jo, protože zase jako je spousta lidí, co všechno mají a nemají ty chlapy okolo sebe, nebo chlapy, nebo ty ženský, nemají ty partnery okolo sebe. A když mám partnera, který mě respektuje, když mám potom tu rodinu, že vlastně jsem, pro mě je třeba důležitá rodina, že mám jako svý děti, že jsem tady něco zanechal, mám vlastně jako splněno. Jako, když se podíváme na to, a proč jsme tady na tom světě, tak jedna z nejdůležitějších věcí, kterou spousta lidí jako hází někam jinam, ale je to, že já přežiju a vychovám nějaké děti, aby jsme přežili jako lidi. A jakou kvalitou potom žiju, už je na mě. Takže já mám ty pokračovatele toho rodu a zasadil jsem nějaký ten strom, něco jsem jako udělal. Snažím se nemít obří ekologickou stopu za sebou, i když nějaká samozřejmě je.
A v tu chvíli mám splněno. A teď už je jenom na mě, jak budu žít dál ten svůj život. Jo. Jestli prostě budu se pachtit potom, abych ho žil v luxusu, a nebo se budu snažit, abych ho žil a abych byl já spokojený a dostával se vejš po té maslové pyramidě. Jo. Abych vlastně dostal i ocenění od ostatních. Mm-hmm. A mně přijde, že se snažím jako netlačit na pilu, když to takhle řeknu, a mám jako pokryto celou tu maslovou pyramidu, že jsem fakt spokojený. Mm-hmm. Mám lidi, kteří mě oceňují, kteří si mě vážejí, já mám takový lidi, navzájem se inspirujeme, připadá mi, že dávám nějaké věci světu a ten svět si to bere. Mm-hmm. Jo, a vlastně nechci ani jako o moc víc a no. Myslíš, že bys mohl být šťastný, kdyby některé věci z toho odpadly, nefungovaly, rozbily se? No, tak to je těžký, že jo. V momentě, kdyby, já nevím, jako co mě napadá, ty nejtěžší věci, které by mi to dost znepříjemnily, tak to se týká rodiny, manželky, vlastně vztahu. A mám teď okolo sebe nějaký lidi, kteří přišli o rodinu, o partnerku, o manželku a buď to s nějakým jako rozchodem, rozvodem, nedejš bože smrtí a je to jako nepříjemný, je to něco, co tě zasekne na dlouhou dobu. Jo. Hmm. To ti vlastně podkope úplně všechno. To pak je jedno, jestli jako máš peníze, nemáš. Jo. Stejná věc je, kdyby se nám přestalo dařit v tým testu, kdybych neměl jak se živit, tak mě to taky jako rozhodí celý ten základ. Hmm. No, takže každou věc, o kterou přijdu, tak může to být chvilkový, ale nějak ti to nabourá. Já vlastně nevím, jestli... já zase jako nejsem ten člověk, který by se usmíval pořád, jo. Že jsem jako šťastný a teď nechci se nikoho dotknout, ale takový ty plakáty, kež jsou všechny bytosti šťastný, tak tohle nemůžu říkat v momentě, kdy já sám nejsem šťastný. Jo. A to znamená, že třeba nemám kde bydlet, nebo nemám s kým žít, jo? Nemám pro co žít. A to neumím. Takže když mi je blbě, tak se prostě neusmívám a dokážu brečet a dokážu být fakt naštvaný. A zároveň je to nějaká krátkodobá věc. Jo? A hodně mi pomáhá, i když se naštvu, tak pak jako si poodstoupit a říct si sakra, na co jsem naštvaný, jako že jsou rozházený boty v chodbě. Jo, nebo že děti zase neuklidili nádobí, jasně, tak jim to řeknu, ale to je vlastně jako prkotina. Jo. Takže o něco přijít můžu, a jo, jako na mě, jak rychle to dokážu naplnit, nahradit, nebo jestli to potřebuji. No. Takže když ztratím, já nevím, nějaký peníze tady, nebo peněženku, mě možná to bude trápit, že budu muset si obstarat novou kartu, novou občanku, víš, tyhle ty věci, ale jakože bych přišel o pár tisíc, mě vlastně teď jako nevadí. Mm-hmm. A že nejsem v té nouzi. Kdybych přišel o pár milionů, tak mi to vadí. To jako na účtě nemám, ale kdyby mi někdo, já nevím, kdyby vyhořel dům, tak vlastně to se mnou zamává. Mm-hmm. Jo, a možná budu jako, teď nechci používat prostý slova, ale byl bych na chvíli prostě na kaši. Ale je otázka, pak bych si řekl možná, tyjo, hele, ale jsme zdraví, tak prostě postavíme nový dům, nebo to upravíme. A je to o nějakým přístupu. Jo. Přijde mi, že se nehroutím u každé blbosti, ale zároveň to nějak vnímám, něco, co se mnou dělá. No. Takže nemáš třeba strach, že o některý z těch věcí přijdeš? Ne, já si uvědomuji, že prostě zapomínám zamykat, že prostě někdy některé věci jako neřeším a zároveň se snažím na tom pracovat, jakože to, co, o co nejvíc můžu přijít, jsou ty věci, které jsou hodně jako vztahový. Mm-hmm. No, to mně přijde, že mě ty majetkový, to mi nevadí, prostě tak mi někdo ukradne auto, tak budu naštvaný, musím sehnat nějaký nový, jo, ale to je prostě auto. Mm-hmm. Ale když, takže to trošku jako podceňuji. Mm-hmm. Mám to jako spotřební materiál de facto. No. Ale když bych přišel o vztah, nebo bych přišel o děti, nebo jo, o kamarády,
tak to je něco, co jako ztrácet nechci a to se snažím si hlídat a vědomě na tom pracovat. Já narážím právě na to, že jedno z velkých rizik toho, že člověk staví to svoje štěstí a spokojenost na těch externích věcí, ať to může být prostě vztahy v rodině, partner, prostě děti, všechno, tak vlastně tam vzniká takový ten, může vznikat ten strach. Prostě já se bojím, že o to přijdu a co potom budu bez toho. Jako. Hele, já nějaký přirozený jako strach mám, nebo respekt z toho, vlastně o to přijít nechci. Jo? Že to je něco, co mě samozřejmě v něčem brzdí, ale zároveň, kdybych o to přišel, tak to nemám tak, že bych páchal sebevraždy a končil můj život. Takže po nějaký době se oklepu. Zároveň to nemám nastavený, že já jsem ten nejdůležitější na světě a když jsem spokojený já, nebo potřebuji být za každou cenu spokojený já. A ty ostatní mi jsou jako jedno. Nebo, jo, nemám tam to, že já jsem ten nejdůležitější. A zároveň to nemám tam jako závislost na těch ostatních lidech. Jo. Že mně přijde, já jako nesmírně rád, nebo jako fakt miluju ten svůj život v tuhle tu chvíli. Jo. Jak mám nastavený vztah s manželkou, jak mám nastavený vztah s dětma, s mýma kámošema. A není tam ta závislost. To je možná ona. Jo. To je ještě ona, to jsem se ptal. Já nejsem jako závislý na nich, ale zároveň o ně nechci přijít. Jsou pro mě důležitý. Jasně. A nejsem závislý na těch materiálních věcech a zároveň o ně nechci přijít. Jasně. A takhle, jak to mám, to mám jako nastavený dobře a hezky a je mi v tom fakt skvěle. Jsem spokojený a šťastný. Kdybych o něco z toho přišel, tak si to nějak přenastavím. Jo. Jednodušší jsou ty materiální věci a samozřejmě horší jsou ty vztahové věci. O ty prostě přijít fakt nechci. A dávám tomu nějakou vědomou pozornost. A někdy menší, někdy větší. Ale kdybych o to přišel, tak prostě život jde dál. Je to, nechci říkat, že to je hnusný, ale kdybych se rozvedl s manželkou, nebo kdyby, že to se stane, že mi děti odletějí z hnízda, ne, že se rozvedl s manželkou, snad ne, ale náš vztah se dostane na jinou jako úroveň a v tu chvíli já ale jako nezoufám, no, nebo jako nejsem z toho, neděsím se toho. Rozumím. Nějak se přizpůsobím. Jak si myslíš, že je důležitý pro štěstí, aby člověk věděl, kdo je, aby byl sám sebou a věděl, co chce? No, já si myslím, že tohle je vlastně možná ten základ, jo? Že když vím, kdo jsem, znám sám sebe, tak si můžu jako uvědomit, jestli jsem šťastný nebo ne. ale je to, že každý to štěstí, ten pocit spokojenosti nebo pocit spokojenosti má podle toho, jestli mu to zapadá do tého škatulky, do tého šablony. Takže já budu šťastný v momentě, kdy budu mít nějaký finance, budu moc postarám se jako o sebe, o svou rodinu, budu mít tyhle věci naplněný, budu šťastný, když budu dělat smysluplnou práci, a budu šťastný, když přijdu domů a tady budu vědět, že jsem taky něco oddělal a zároveň, když si jednou za čas něco vyrobím. To jsou nějaké moje věci, které mě naplňují, které mě dělají šťastným. Takže když si něco manuálně vyrobím, vidím kus práce, který jsem jako za sebou nechal, tak pak můžu být šťastný, že školím lidi a že tam vlastně po mě nic nezůstává, jenom nějaké úsměvy a taky jako chvilkový okamžiky. Takže si to potřebuji vyvažovat. A když to mám vyvážený, ten svůj život, tak já jsem šťastný. Jsem šťastný, když včera jsem si tady začal dělat nějaký to snový kolečko a něco jsem vyrobil a dává mi to smysl, nějak to použiju. A teď jsem šťastný, že se mi podařilo najít koloběžky synovi a kamarádovi, který jim někdo schoval jako do auta. Vlastně jsme to vyřešili velmi dobře. Jo? A jako míru milovnou cestou, i když bych mohl na toho chlapa řvát, že chtěl ukrást koloběžky mým dětem a že to je debil. Ale vlastně jsem to jako přešel a jsem šťastný, že ty kluci vidějí, že to nějak jde vyřešit. Vlastně tou dobrou cestou. A
No a to jsou jako střípky, které se skládají a zároveň já potřebuji vědět, co mě dělá tím šťastným. Abych si to vyvažoval. Mm-hmm. No. Jak do toho zapadá to být sám sebou? No já to musím zjistit, jako co to je být sám sebou, co mm-hmm. je vlastně to, kdo já jsem, kdo bych chtěl být. Jak vypadá ten můj obraz, ke kterému se možná nějak jako nevědomně přibližuju. Pokud ho vůbec mám, a když to vím, tak se k němu můžu dostávat a můžu to vlastně jako prožívat, můžu to žít. V momentě, kdy ho nemám a vidím jenom nějaký takový jako lidi okolo sebe, ke kterým se nějak přibližuju, tak to je možná to, že potom mě ovlivňujou a já možná nejsem šťastný, že nejsem jako oni. Ale když si řeknu, aha, já jsem tady Kuča, který vlastně potřebuje mít velký barák a jednou za čas mě udělá šťastným to, že se naplní a jednou za čas jsem šťastný, když prostě sám si štípu dříví. A jednou jsem šťastný, když si vyrábím nějaké věci nebo když si uvařím dobré jídlo. A to jsem já. A tohle vlastně mám. A v tom jsem, tím žiju a to si užívám. Tak jsem šťastný. Takže vím, kdo jsem. A když se mi podaří to naplňovat, tak je to super. Jak jsi zjistil, kde seš? No, já myslím, že i na různých kurzech a zjišťuju to pořád, že pořád je to je takový ten nekonečný poznávání a v momentě, kdy já to mám ještě tak, že teď jsem v nějaký fázi svého života, kdy jsem mám jako naplněno, kdy jsem spokojený, šťastný a teď si to užívám. A za chvíli přijde jiná fáze, která mě posune o další level dál. A řeknu si, sakra, já bych možná, je to to všechno, proto jsem tady, možná budu chtít ještě kousek jít jako jinam. A jdu do další etapy svého života a to, jaká bude, já nevím. Jo, možná mě bude jako dělat šťastnějším víc a to, že budu třeba dělat transitiony a možná mě budou živit, jo, že se mi to jako spojí, nebo já nevím, no, nebo budu dělat víkendy pro otce a syny a to mě bude naplňovat, a nebo se na všechny tyhle věci vyprdnu a budu vyřezávat nějaké věci a nevím. No. A vlastně to, kdo jsem jako pořád, že teď jsem, kdo jsem, a může se stát, že za rok budu úplně někdo jiný. Se změní i ty okolnosti a já se budu potřeba přizpůsobit. A buď to se přizpůsobuju okolí, anebo se přizpůsobuju nějakému svýmu, když mě začne volat ta moje duše, když to moje poslání mě začne někam posouvat, anebo já se někam jako posunu, jako, že třeba nebo si uvědomím, nebo najdu nějakou věc, kterou bych chtěl dosáhnout. Ať už je to, že chci tady, já nevím, nový pozemek, anebo to je, že chci být jiný člověk, že chci ještě jít o kousek dál. No, a to nevím, takže teď vím, kdo jsem. A to je teď, to je dneska. Jo, že když se mě zeptáš za rok, tak tam budu vidět úplně jiné věci. Možná zjistím, že transition mě nenaplňuje, že ty mladí kluci si to nezaslouží a Quo Vadis mě přestane bavit, protože ty chlapi jsou nepoučitelný a Team Test mě možná nebude bavit, protože ty mý spolupracovníci se někam posunou a mě to nebude bavit s nima. Možná budu rozvedený, protože moje žena si najde lepšího chlapa, anebo já si najdu lepší ženci. Já fakt jako nevím. To jsou taky ty černý scénáře. Nebo černý. Černý jsou ty, stýkají takových těch základních nebo mých důležitých, nebo věcí pro mě důležitých, jako je rodina, vztahy, ale to jestli budu šťastný tím, že mi sem nikdo nebude jezdit, nebo já nebudu jezdit nikam, nebo jestli já vlastně zjistím, že potřebuju, že se ze mě stane nějaký guru a budu meditovat, nebo jestli vlastně už nikdy nebudu chtít vidět lidi. Jo, jakože fakt nevím, kam mě to posune, kam mě jako šoupne ten život, nějaká výzva, kam jako zatím se vydám já, co mi připraví ten osud. Jasně. Jak jsme si řekli hodně o tom, že to štěstí je subjektivní, že každý to vnímá jinak a každý to má jinak a v čase se to podá proměnit. Teď se malinko posunem k tvojí expertíze, hodně se věnuješ tomu mužství a chlapům a
Takže jsi jakoby pro hodně lidí vzor vlastně toho správného chlapa. Říkali, dneska ti tady říkali testosteronový viking. Tak se pojmenoval trošku tomu. No, to je trošku děsí občas teda. Půjdem trošku od toho subjektivního. Co si myslíš, že pro chlapa, nebudem se teďka bavit o ženských nebo o lidech, ale co pro chlapa je důležitý, aby mohl být šťastný? Taky ty mužský specifika, nebudem se teďka bavit o konkrétních lidech. Jo. Ale já jako víc a víc, jak se okolo toho motám, tak to začíná u rodiny. Máma, táta. To je prazáklad a my chlapi v nějakou chvíli se začneme o sebe starat sami a myslíme si, že to všechno zvládneme. Ale začíná to někde u toho, že mám tatínka, maminku, pokud mám to štěstí, že mám. A začínám vlastně si vytvářet nějaký strategie přežití, aby maminka s tatínkem mě měli rádi, abych přežil, no, abych u nich zůstal, aby mě neupustili. A vlastně to vytváří, jako než to formuje nějaký mý ego, jako kde jsem já, a pak vlastně tyhle strategie vytvářejí tu moji osobnost. A jsou to jedny z věcí, které mě formují. A buď to funguje, nebo nefunguje. A často ty strategie fungují, protože přežívám. A někdo jí má, já si všechno zařídím sám, a protože nikdo jiný se o mě nepostará. A to funguje skvěle. Jo, někdo to má, budu prostě ten hodný chlapeček, který mamince, tatínkovi bude pomáhat a hlavně mamince nebudu odporovat. Jo, a někdo má, budu trošku jako hajzlík, protože když mám ještě další dva bráchy, co si neuvrhu, to nemám a sice na mě rodiče řvou, ale vlastně se mi věnují víc než těm mým bráchům. Jo, a to jsou strategie, které si vytvořím za mládí. A pokud to mám nevědomě, tak mi zůstávají i ve 40, v 50. Takže ve 40 jsem pořád hodnej na maminku a maminka se mnou ještě cvičí a řídí mi život. Jo. Řídí moji manželku, ta se to teda nenechává líbit, ale já jako chlap si říkám, tak to přece si holky vyřešte. A vlastně od toho odstoupím, protože na to nemám právo, ani na to nemám vliv. Jo, je to báječná strategie fungování, přežití. Nebo jsem ten, který je trošku hajzlík a všechno si zařídí sám a je takový jako sobecký a taky mi to vychází nějak. A u chlapů vidím, že tam, co je, tak jako nevidějí to, že ta maminka mě pořád drží a vlastně to trápí a zároveň s tím neumějí nic udělat. U tátů je zase to, otec mě buď to neuzná, a to je jako takový, jako ten, to jsou ty černý scénáře, jo. Ale táta mě neuznal a nikdy prostě mě nepochválil a já se snažím a vlastně mi to, aby mě to nebolelo, tak si řeknu, že to je debil a odstěhu se ideálně co nejdál a nechci ho vidět. Jo. Ale to, že jsem dost podobný jako on, mi nedochází. A teď jsem se jako úplně zacyklil v tom, co, na co se mě ptal. Počkej. Jsem se tě ptal, co je pro ty chlapy důležitý, aby byli šťastní. Jo. A děkuju. A vlastně v tu chvíli, když já nemám ty věci srovnaný s tou mojí mámou a s tím mým tátou, tak mě to někde tam uvnitř nenechá být tím šťastným. Jo, je to něco, co nemám uzavřený. Jo. Je to nějaká, se tomu říká, rodinná duše. Tak já vlastně nemám dokončený ty věci z té rodiny už z toho mládí a to mě nemůže, nebo nejsem díky tomu úplně jako fakt plně šťastný. Protože i když řeknu, že táta je divná, teda táta, máma je divná, táta je divný, nebo jsou jako, odstěhují se fakt od nich daleko, tak někde uvnitř ti to něco dělá. Ale když máš velmi dobrý vztah s tátou a velmi dobrý vztah s mámou a není tam ta závislost, to, že mě někdo má pořád ve své moci, nepustil mě, tak já můžu žít ten šťastný život, protože můžu přijet za tou svojí mámou, když ještě mám za tím svým tátou, zajít si s ním jako popovídat, dát si s ním třeba pivo nebo kafe, pokecat si, to je jako nesmírně cenný a ty chlapy pak jsou velmi spokojený, když tenhle ten vztah mám a je to nějaký ten prazákladní, protože tím vysílám i zprávu svým dětem.
Jo? V momentě, kdy se nebavím ani s tátou, ani s mámou a ještě jako nadávám na ně, tak tím svým dětem dávám jasnou zprávu, až vyrostete, tak je nejlepší se odstěhovat co nejdál a nadávat na tátu a na mámu, aby vás neměli ve svým vlivu. Protože to je šílený, se na to podívejte. Ale když si dokážu jako tyhle věci srovnat, tak se mi vlastně líp dejchá a můžu být víc šťastný. Takže už to jako začíná u těch rodičů. A pak vidím ty nenaplněné vztahy s těma ženskýma. No, to je taky to, v momentě, kdy mám manželku, která mi je oporou, je tam jako se mnou a já jsem oporou pro ní, tak je to vyvážený vztah, tak ty chlapi jsou šťastní. No, a pomáhá jim to překonat. Když ty ženský nemají, ty partnerky, tak jim něco chybí. Jo, buď to si někde lovím jiný ženský, mám jich spoustu, nebo se snažím někde něco, hledám si prostě novou manželku a začínám jako znova ten tanec přežití zase a novou rodinu a je to vlastně, je to těžký a už mi je 40 a vlastně začínám od začátku. Jo. A to jako mě stahuje. A takže když mám harmonii vztah s rodičema, svůj rodinný vztah, když mám dobrou práci, ve které jsem spokojený, tak to je jako koktejl, který ti přináší to štěstí. A hodně chlapů jako jsou takový přisleplý, se jako mluví o krizi mužství a spousta chlapů to nevidí nebo to nevnímá vůbec, že by se něco dělo. A ty ženský se někam posouvají, někam se posunuli a vlastně tam, kam se posunuli, tak mnohdy v tom nejsou šťastní. Protože ta ženská si velmi dobře umí vzít ty gatě a jít do toho managementu a jít za těma svýma cílema a ty věci si udělat sama a vlastně nás tak trošku nepotřebujou chlapy. A my jsme vlastně spokojení, protože ty ženský nás nepotřebujou. Protože jsem jako líný, je to pohodlnější. Ale najednou oni mě nepotřebují, oni mě někde jako úplně můžou nechat. A já pak nemám ten smysl toho svého života, protože najednou jako mě nic nebaví, nebo nemám, jako komu bych něco dělal. No je to takový, no je to peklíčko s těma chlapama, že často jsou, nechtějí si nechat pomoct, protože vlastně nic nepotřebuju. Já přece nic nepotřebuju, já jsem v pohodě. No, to je jako tak velmi častá odpověď, proč to dělá, teď to je zbytečný, teď já jsem přece... Já jsem úplně v pohodě, já jsem normální, já se mám dobře. Takže nevidí, že se můžou mít líp. Ano. Mm-hmm. No a nevidí, ani to nechtějí vidět, protože by museli pro to něco udělat. Takže to je, se přiznat, že se nemají dobře. Ano, a je to i z nějaký lenosti. Já bych musel říct, že jsem vlastně možná zklamal, neuspěl, tak to je jako, to se přece nedělá. Zároveň, abych to změnil, tak bych musel něco udělat. Jo. Musel bych třeba jít za tím svým otcem a říct mu, tati, hele, já ti děkuju za můj život. A to přece neudělám, protože to je debil. Jo, teď to je on, proč nepřijde on, jako se stavím do nějaké role toho většího a vůbec jim to nedochází. Jo. Ale rozhodně si nechtějí nechat pomoct, protože když jim, že často je tam, hraje, velikou roli hraje to ego a spousta těch ženských to vidí, že se něco děje, že ty chlapy jsou, úplně nejsou ve své síle, že by stačilo, kdyby jenom kousíček a tak jim to řeknou. A v tu chvíli ty chlapy si říkají, tam mě někam tlačí, co se děje a vlastně a najust se sebou nic nedělají. Mm-hmm. Takže ženy na sobě někam pracují, někam je to posunulo, mají svý problémy, ale spousta chlapů zůstává v tom svým nevědomým divnostavu a vůbec nevidí, že se okolo nich něco děje. A zase zároveň je spousta chlapů, kteří na sobě makají a někdy na sobě ale makají tou cestou k tomu, k té ženské straně. Jako jdu na ty tantrické masáže, budu víc ten v tom ženském principu. A toho svýho chlapa v sobě neposiluju, protože když vidím ty chlapy okolo sebe, tak to jsou samý magoři. Jo, ty testosteronoví jako pitomci, mačové, podívej se na mýho otce, prostě ne, tak já budu víc v té ženské energii, ale pak si nemůžu najít ženský, protože jsou úplně moc jako bábovky, nebo nejsou jistý, nejsou ten, který řekne, takhle to bude, jo. Nejsou ty, o který se můžou ty ženský opřít. Jo. Je to jako složitý, je toho moc a chlapi se v tom nevyznají. Hmm.
A myslíš si, že je nějaký rozdíl mezi tím, jak to mají ženský a chlapi v tomhle tom? Je veliký rozdíl, my jsme jako jiný. Jo. Mě baví, když někdo, a to jsou hodně ty feministické hnutí, anebo nejenom feministický, jo, ale to je takový to, buďme to, buďme jedna bytost, když my jsme jako stejný, ale my jsme fakt jiný a jsme jiný jako tisíce let a to, že posledních 50 let se to někam posunulo jako úplně až jako pro mě hrůzně, tak to ale nemění mý jako základní instinkty, pudy, moje chování. Jo, je to, teď žijeme v nějaké kultuře, která něco očekává, někam se to posunuje, musíme být genderově korektní, je to jako přehnaný. Ale já, když se narodím jako chlap s tím pindíkem, tak prostě něco se mnou nějaké věci dělají. Ženská má jiný jako jiný hodnoty, jinaký to šoupe, má úplně jiný poslání. Jo, a každý to má malinko jinak. A já neříkám, jako buďme zpátky, jako chlapi prostě lovějí a ženský jsou v kuchyni. To vlastně není ono. Jo. To a už ani to nepůjde. Ženský se někam posunuli, ale já, aby chlap se mohl někam posunout a bylo mi v tom dobře, tak si potřebuji uvědomit, jako, co je ten můj základ, z čeho pocházím. Takže jsem někde nějaký lovec nebo sběrač a vlastně mi dělá dobře, když dokážu se postarat o svou rodinu, když jako převezmu zodpovědnost za svůj život a převezmu zodpovědnost za život své rodiny, svého kmene, něčeho dalšího. A když tohle to si uvědomím a dokážu tu zodpovědnost převzít, tak v ten moment jako dosahuju toho té spokojenosti. Jo? V momentě, kdy to nepřevezmu, tak jsem možná šťastný na svém písečku, ve svém pokojíčku, u svým počítačové hry, ve svém fáru, ale nejsem jako dlouhodobě spokojený. Jo. A ženský to mají v okus jinak. Ženský nebudou spokojený jako top manažerky, nebo když dosáhnou, jako, ty budou spokojený, když budou mít okolo sebe rodinu, která funguje a manžela, který se o ní dokáže postarat, a je tam někde. A neznamená to, že potřebuje mít ty nechtíky a mít nohy nahoře a být ta jako pipinka, když to jako řeknu, být ta bezbranná žena, protože to spoustu lidí, spoustu ženských odrazuje. Jo. Že jako vlastně nechtějí. A jdou do toho opaku, já se jako vystačím, já jsem jako samostatná, cílevědomá, prostě ženská, která se o sebe dokáže postarat. Jasně, ale pak si nemůže najít chlapa, protože potřebuje chlapa, který je silnější než je ona, který se o ní pak dokáže postarat, aby to mohla pustit. A oni to často držej a ty chlapi je to nechávají držet a ty ženský pak jsou jako unavený a pustí to úplně a ty chlapi jenom čumějí a nevědějí, co se děje. A ty ženský jsou stoupně rozhozený. Takže jasně, ženský to mají jinak a chlapi to mají taky jinak. Potřebujeme každý něco malinko jiného. Jo, mě může chvíli uspokojovat to, že jako vychovávám doma děti a můžu být prostě chlap na mateřský a nebo na rodičovský dovolený, ale zároveň si potřebuji někde najít něco, co mě dodá to sebevědomí, že vlastně to je v pořádku. A moje žena může vydělávat, ale zároveň pak přijde domů a v nějakou chvíli ale potřebuje být tou ženou. A já musím být tím chlapem. A pak to funguje, pak tam je nějaká přitažlivost. A když tyhle ty věci tam nejsou, tak prostě v tom nám jako není dobře. Je to takový divný, zlý, nějaký. No, prostě chlap v nějakou chvíli musí být tím chlapem a neznamená to, že musí chodit do posilovny a neznamená to, že musí být ten, podle kterého se všechno točí a tak to je. Ale je tam ta jeho síla, ta přítomnost, jo. Je vlastně ten archetyp toho krále, který funguje jenom tím, že ten král je. Jo, jako já, když jsem doma a jsem v té pozici toho krále, tak té ženě mnohdy by mělo stačit jenom to, že tam jsem. Že za mnou může přijít, může se na mě obrátit a vlastně nějakým svým klidem a neznamená to, že všechno musím dělat já, všechno musím rozhodovat. Ale mám tam nějakou tu kvalitu, která nechává moji ženu klidnou. Jo? Že v nějakou chvíli to vezmu do svých rukou, rozhodnu, udělám, ochráním, potěším,
jo, zahrnu dárkama, prostě jako využiju tu svoji moc a nemusí to, že bych jí měl s ní pořád jako něco dělat. A ty ženský prostě v nějakou chvíli potřebují být ty, kteří se nechají jako uníst a nechají se pozvat na tu večeři a nechají se jako opečovat. A vlastně to dělá dobře. Ale v nějakou chvíli bojují s tím, že to není přesně podle mě, takhle se stane před to. No to bych se zase zamotal jinam. Myslíš, že to je vlastně ta samá otázka v podstatě jako to být sám sebou? Jako teď se bavím na chlapi ženský a není to třeba jenom o tom, že prostě být sám sebou a jako vidět, kdo jsem, zase zpátky. Jo, no já potřebuji poznat svůj mužský a ženský princip, jo, to je taky jako veliký téma, takže v momentě, kdy já vím, co je můj ženský princip jsou třeba to, že fakt jako rád si dělám nějaký výrobky, něco vyřezávám, takže to je takový to hezký, jo, že to mám rád. A vím, že tam je a vím, že to není pro mě něco, co mě ohrožuje, co je takový to zženštilý. Jo? A já, můj ženský princip je, že se dokážu prostě obejmout s chlapama, že dokážu se bavit o jako intimních věcech, jít do hloubky, dokážu brečet a zároveň to není něco, co mě ohrožuje. Jo? Že zase není to ta moje ženštělost. Že spousta chlapů se jako, abych byl ten chlap, aby mi někdo neřekl, že jsem bačkora, bábovka, tak spoustu věcí nedělám. Protože to dělají přece holky. Jo. Ale já, když jsem jako si vědomý sám sebe tak a vědomý svýho ženského principu, tak můžu dělat tyhle věci. A naopak mě to jako otevírá, pro spoustu těch chlapů jsem ještě víc chlapem. Že si to jako můžu dovolit, že mě to jako nerozhodí. Zároveň tam potřebuji znát ten mužský princip a vědět, co chce. Tak vědět, že potřebuje tady nějaké věci dobývat, nějaké věci lovit, něčeho dosahovat. A to, když jako si naplním, tak vlastně ten můj chlap je uspokojený. Jo? A je vlastně spokojený a pak můžu, jak je to vlastně jako tanec mezi tím mužským a ženským principem. Jo? A někdo má víc toho ženského a já potřebuji si toho být jenom vědomý. A je to to sebepoznání. Když tam mám víc toho mužského, tak zase si toho potřebuji být vědomý. Potřebuji vědět, jak to má moje žena. Jestli moje žena má víc toho mužského principu, tak v nějakou chvíli já prostě buď to s ní budu bojovat, naši chlapi budou mezi sebou válčit, a nebo ji nechám jako uspokojit ten její mužský princip, ale zároveň opečuju pak ten její ženský. No, že to jako poznávám sebe, poznávám ty svý nejbližší, poznávám svoji ženu. No, aby nám to fungovalo jako muži a ženě. A může se stát, že já budu mít víc ženského principu a ona víc mužského. A víme to, máme to vědomí, bavíme se o tom a funguje to. Já jsem tím, že se jako znám, tak v tu chvíli jsem spokojený, sebevědomý, je to v pořádku, můžu být šťastný. Jo, když vlastně nevím, co se děje a nerozumím tomu, tak mě to jako nenechává klidným, šťastným, spokojeným. Kdybys měl někomu doporučit pár základních věcí, úplně něco základního, aby byl šťastnější. Za tebou někdo přišel a řekl ti, ale co mám dělat pro to, abych byl šťastný. Ty jsi šťastný, poraď mi, co bys mu řekl? Jo, jasně, vem si modrou pilulku nebo červenou. Ale no, já bych mu řekl, ať si dá prostor pro sebe, aby si dokázal udělat nadhled. A jestli to udělá jako sám, že si někam sám odjede, sám na celou přemýšlím, protože někdo to dokáže. Nebo jestli to udělám skrze nějakého průvodce, ať už jestli najdu nějakého kouče, mentora, někoho, kdo mi přijde, že to má srovnaný a bavíme se o tom, abych viděl, a ten člověk mi pomůže si to srovnat pomocí nějakých otázek, nebo možná... Nemusí to být profík. Jo, to fakt může být kamarád, to může být někdo, kdo, hele, tyjo, protože když vidím, jak si někdo dobře žije a v mých očích, že je spokojený, tak je dobrý se s ním chvíli být, abych jako nadcítil, čím to dělá. Jo, když budu hodně s nervózníma lidma, neurotickýma, nespokojenýma, tak to od nich chytím taky. Jo. Takže obklopit se někým,
a kdo vlastně šťastný je a ptát se, jeho, přečíst si nějaké věci u tebe na webu. A nebo jestli prostě se vydám na nějaký kurz seberozvojovej, kde prostě mi to někdo zprostředkuje, ten zážitek, jako bejt sám sebou, se sebou, tak jo, tak bych řekl, jako jeď, dej si ten čas a buď to umíš si udělat sám, nebo ti v tom někdo pomůže. Buď si přečteš nějaké knížky, a nebo prostě, já nevím, jako z hůry to asi nepřijde úplně, jo, ale můžu být prostě se svým tchánem, můžu být se svým bratrem, můžu být někde fakt s někým, kdo mi přijde, že to má srovnaný. Jo. Tak je to takový to, uč se, nenech si, nesnaž se na všechno přijít sám. Jo. Že, a to moje chlapi, já si na to přijdu sám. Takže když jsme vyjeli s Transitionem, tak byly takové ty připomínky, jako to je prostě kravina, každý chlap si na to musí přijít sám a to je ta nejlepší škola. Jo? A ta škola ta má prostě třeba do 40 let. A říkám si proč. Takže nech si poradit od někoho. No a v tu chvíli si jako vyber. No a zase jako, je potřeba nebejt jenom ten, že znám i takový ty objížděče, víš, jakože potřebuju někoho, aby mi pomohl v tom, abych já byl šťastný. Zase jsem závislý na někom. Ne, tak postav se do své síly a dělej. Možná to nebude úplně nejlepší, ale dělám to já a stůj si za tím, jako převez mi tu zodpovědnost za svůj život. A když to převezmu a takhle jsem to udělal, takhle to mám, jinak to teď neumím, tak vlastně můžu být šťastný. Takže vždycky to jde líp, ale já teď můžu dělat maximum, co pro to můžu udělat. Ne víc, dělám to, co umím. Poslední otázka pro Happy Ends.com. Taková volná. Chtěl bys něco teďka vzkázat těm lidem, kteří tě poslouchají? Cokoliv jim můžeš vzkázat. No, jako buďte šťastný a zároveň jako já si říkám, že je dobrý to řekl. Možná jako žít svůj život. No? Že to je hezký si přečíst příběhy o lidech a to ve mně může vzbudit to, že já vlastně je, kež bych to takhle měl já. No? A, ale jako žít, já bych chtěl, nebo chtěl, bych byl rád, kdyby lidi okolo mě, nebo i ty, co neznám, by žili svůj život, aby to byl fakt jejich. Jo, abych nežil jenom životem svých nějakých avatarů na počítači, nebo nesledoval nějaký filmy, komiksy, nebo nežil život, který mi chystá moje matka, moje žena, jako lidi okolo mě, abych jako to převzal já a fakt to žil. Jako ať se inspiruju, ale ať nejsem jako dlouho v tom, no, v tom hledání, tápání, prostě něco dělal. Jako fakt si užil, ježiš, teď jsem tady, no tak se zuju, tak se slíknu do seviku, abych jako si užíval ty momenty každodenní. Nečekal na veliké věci a nečekal, až to jednou přijde. No, ale teď je to tady. Tak jo, já ti moc děkuju. Já taky děkuju. Tím končíme. Tak jo, čau.